Tak co, Láďo, slyšíme se? Yep. To je další dobrá zpráva. V tom případě vítejte u našeho dalšího živého přenosu Summit 2. Cloud9 versus Team Secret tentokrát. Konečně, tak jak jsme avizovali, tak vzhledem k tomu, že se nám harmonogram trošičku posunul, tak jsme museli improvizovat. Tím pádem teď tohle je druhá hra a uvidíme, jak to dopadne. Team Secret už jsme jednou viděli. Teď se díváme na Cloud9 versus Team Secret a... Aďo, čekám na nějaký knowledge bomby. Pojď nějaký background, pořádně. Připrav se. Tak jo. A na chviličku teďka trošku zanedbáme to pikování a banování, my se k tomu vrátíme. Já samozřejmě pro ty z vás, které nebyli na začátku, tak zopakuju, že teď konečně budeme sledovat ten zápas, na který jsem se těšil. Ne, že ten minulý by byl špatný, byl fenomenální, takže pro ty z vás, co to neviděli, tak se vraťte zpátky, tentokrát nic nevyspojilu. Ale chtěl jsem říct, že vyhrál tým... tak ne. Ty jeden hade, ne? Jak to chtěl zkusit úplně. Ne, budeme sledovat tým Cloud9 proti týmu Secret, což jsme měli sledovat původně. Já jsem na to byl natěšený, vy jste na to byli natěšený, ty týmy na to jsou natěšený. Cloud9 možná nejsou tak natěšený, protože tým Secret zatím nepokořený v tomhletom turnaji, na první příčce, pro ty z vás, co neví, tak Team Secret je momentálně na třetí příčce. Oni mají dvě výhry, jednu prohru. Takže jestli se chtějí probojovat na ty první dvě příčky, mimochodem už jsem zjistil, jak funguje ten formát. Oni teď hrajou tu základní skupinu a první dva týmy, on je to takový bubble, semi-bubble race formát. Pro ty z vás, co jsou zmatený, tak právem. Protože si myslím, že jsem vymyslel úplný nesmysl teď, ale ty první dva týmy jakoby postupují téměř do finále, což je tedy semifinále, takže první dva týmy postupují jakoby do semifinále a ty zbylí čtyři, co zůstanou, tak ty začínají v osmifinále. To znamená, že když skončíš na jednom z těch třetího až šestého místa, tak musíš vyhrát tři hry nebo dvě hry, aby se dostal do grand finále. A když skončíš na prvním nebo druhém, tak jenom jednu hru, aby ses dostal grand finále. Abych to úplně teda zjednodušil. Takže ve hře je to skutečně hodně. Je to hodně, hlavně já si myslím, že Team Secret má víceméně zajištěnou tu druhou příčku. Zatímco Cloud9 teďka musí vyhrát, jestli se chtějí prát o tu postupovou příčku, o tu přímou postupovou příčku. Takže rozhodně tlak na nich, jak jsem řekl, tyhle dva týmy toho spolu moc neodehrály. Byly to čtyři duely, kde vždy, nebo ve třech případech vyhrál tým Secret. Jednou to byla plichta 1-1. To bylo v Dotapitu teďka nedávno. To je shodou okolností tak jedna z mála proher, co jsem našel u týmu Secret v posledních 14 dnech. A to je nejenom v celých sériích, oni jakoby celkově mají tendenci nezahazovat ani jednotlivý hry nebo mapy v těch BO trojkách, hodně dominantní performance od tohle týmu v poslední době. Takže jsem zvědavý, jestli to budeme sledovat i tady. Já bych tedy jenom v rychlosti a ve zkratce řekl, že moje dva oblíbený týmy, proto se na to těším, proto se na to těšíte i vy, protože vy mě máte rádi a když já se na něco těším, tak vy se těšíte se mnou. Takže je to taková rodinný pouto, taková rodinná atmosféra dneska, kterou za chvíli samozřejmě naruší ta nerodinná atmosféra mezi těmahle dvěma týmy. Já myslím, že fanoušci No Taila si v tuhle tu chvíli trošičku stříkli do trenek, protože uvidíme dneska jeho vispu, která je známá velice, nebo je to jeho signature hrdina a je to jeden z hráčů, který bych řekl, že jakoby, to teď nemůžu najít to správné slovo a předvedl vispu široké veřejnosti a přivedl ji do publiku, nebo aspoň já ho mám s tím prostě zafixovaný, protože No Tail rovná se vispa. On je samozřejmě fenomenální hráč a v poslední době nám to v barvách týmu Secret dokola každou hru prostě dokazuje. Nicméně jeho vispa je přesně jakoby ten idol tohohle hrdiny, kam vy se chcete přiblížit, když hrajete na tyhle ty pozici. A říkám záměrně přiblížit, protože dosáhnout je téměř nemožný, aspoň v mých očích. Víš, co mě hrozně mrzí? Mě mrzí, že mě je pravda to, co jsi řekl. Já jsem to měl tu asociaci v hlavě trošičku jinou, protože já jsem vždycky neviděl to jméno No Tail, ale měl jsem tu vispu spojenou právě s týmem Fnatic. A když už někdo řekl No Tail, tak já jsem to měl spojený s Érou. Éra samozřejmě bývalý
carry hráč týmu Fnatic. To duo bylo pro mě úplně neodmyslitelné, Nautil a Era. Oni velice často i hráli to infamous kombíčko Vyspa Tiny. Mm-hmm. Takže pro mě, já z toho mám takový zvláštní pocit, protože samozřejmě on tentokrát nejspíš bude spárovaný s Kurokim. Kuroky samozřejmě neméně kvalitní hráč, absolutně fenomenální hráč no a homo. dokazuje to i v těch only homo. Dokazuje to i v těch posledních hrách, co odehrál teďka Team Secret, nebo ve všech hrách, co odehrál Team Secret. A je to pro mě malinko nezvyklý jenom. Když se podívám na ty picky, tak jsem byl trošičku překvapený, že Team Secret třeba nešáhnul po Skywrath Mageovi. Já už jsem jeden čas začínal zvykat na to. Cítil jsem v tom takový to... Dřív, když někdo piknul Enigmu, tak si musel vzít Rubika. A naopak, když někdo zabanoval Rubika, tak ty si musel zabanovat Enigmu, protože si nejspíš chtěl vzít. A podobně to jeden čas fungovalo s Brewmasterem. Když šel někdo Brewmastera, ty si chtěl vzít Skywrath Mage. Vtipný na tom je, že Cloud9 mají oba ty hrdiny teďka a vypadá to, že Team Secret si nevezme ani Rubika, ani toho Skywrath Mage. Takže neuvidíme tyhle pseudo-country na ty dva poměrně silné hrdiny. Zajímavý picky na obou stranách, protože Team Secret teďka přibral Venomancera k tomu, co už má. Já pořád normálně nemůžu přijít na kloup jakoby jejich myšlenkovým pochodům. A ano, jako už jsou tam určitý paterny, kdy se to dá spojit dohromady, ale většinou mi to jakoby docvakne, až když tam přijde ten pátý pick prostě. Jinak, když vidím vždycky sestavu týmu Secret, tak mi to přijde jak totální chaos a úplně se v tom snažím prostě hledat nějakou synergii. Ano, jsou tam určitý střípky, které se dají připojit prostě dohromady, ale fakt teprve až většinou, když tam dingne ten pátý hrdina, jak si řeknu, a ty vole, ty jsi úplný dement, to tam bylo jasný od začátku. A hrozně se mi líbí, že oni s těmahle strategiema přichází. Já jsem hrozně rád, že i přesto, že Dota se jakoby pořád vyvíjí a že tenhle patch už není jakoby relativně nový, tak pořád tam vidíme jakoby něco, co jsme nevídali, nebo je vždycky tam něco objeví novýho a vždycky je tam pořád něco, co nás dokáže překvapit a tohle je u téhle hry naprosto úžasný. Nic z toho nedělej, Dané. I dementi sledujou a hrajou Dotu. A stejně jako většina lidí, co chodí hrát se svýma kamarádama, tak určitě ví, o čem mluvím. Cloud9 završili pick Lykane. Já jsem, když jsem mluvil o tom zmatení z těch line-upů, co většinou sbírá Team Secret, tak já jsem chtěl říct, že se mi líbí, že, nebo aspoň jak jsem o tom mluvil v té minulé hře, že oni tomu dávají ve skutečnosti nějakou hlubší myšlenku a že mají tu strategii jasně danou, že to je třeba all in, nebo je to jakoby poměrně bolzy strategie, protože se musí perfektně exekuovat, ale oni to dokážou, oni na to mají ten potenciál a ten team spirit. Takže já bych jim v tomhle věřil, akorát teďka, když koukám na to, co vzal tým Cloud9, tak ty si myslím, že mají taky poměrně jasno v tom, co chtějí dělat v té hře a v tom, co by měli dosahovat za objektivy v tom early gameu. Takže jsem zvědavý, jak se s tím oba týmy popasujou. Já samozřejmě to tady zopakuju teda jenom ve zkratce. Jsem přesvědčený o tom, že Team Secret teďka trošičku reinkarnuje tu bývalou strategii nebo tu hru, ideologii týmu Aliance. A jsem přesvědčený, že tady zase uvidíme tu velkou synergii, jak se tomu říká, tu redistribuci inteligentní té farmy mezi těma hrdinama. Doufám, že mě Secreti nesklamou a přivedu nám to i tady, ale musím říct, že tentokrát ten oříšek budou mít o něco tvrdší, protože jestli je line-up, proti kterému bych nechtěl v early gameu pushovat, sbírat věže nebo si s něma nějak prát, tak to musí být teda Timbersaw, Brewmaster, Enigma, Lykan. Nicméně, Láďo, malá soutěžní otázka. Co mají čtyři hrdinové z Cloud9 společného? Co mají čtyři hrdinové z Cloud9 společného? Že to jsou mílíčka. Přesně tak. A když se podíváme na Team Secret, tak i ten Venomancer, i ve skutečnosti ta Crystal Maidena, si myslím, že tohle to... A já hlavně jakoby, mám to spojený s tím Venomancerem, že ty mílíčka na něj trpí ještě dvakrát tolik, protože se trefit s Venomem mílíčkou už není jakoby... Zase tak jakoby těžký, je zvlášť, když tohle to bude ještě k tomu Venomancer na carry nebo na midu, vzhledem tomu, že ho piknul S4.
Takže já jsem zvědavý, jak oni se s tím popasují, ale zase musím říct, že souhlasím s tím, co jsi řekl. Proti tomu line-upu, co v tuhle tu chvíli Cloud9 mají, se úplně, se mi taky nechtělo pushovat, ale na straně Secretu stojí Naga. To je, já si myslím, že teď se nám to trošičku prohodilo oproti té hře, co jsme viděli předtím, protože já mám pořád pocit, že když se podívám na line-up týmu Secret, že oni to budou chtít hrát do late gameu, ale zase je to tým Secret. A tým Secret, já myslím, že oni nemají rozdělený prostě fáze hry, oni mají, oni prostě hrajou pořád stejně, oni se to snaží prostě hrát velice agresivně a splňují si ty svoje malé objektivy, jak ty říkáš, a postupují pořád, jakoby je tam nějaký ten progres. Nicméně já mám občas pocit, že oni jakoby tohleto standardní rozdělení hry úplně ignorují, jestli je to early, jestli je to prostě late game. Oni se vemou nějakého hrdinu a využívají ho vždycky jakoby tak, jak se jim to zrovna hodí do krámu v té dané hře. A není to tak, že OK, teď mám tohle hrdinu, musím udělat tenhle ten item, jinak se ani nehrozný. Mně se hrozně líbí to spojení. Oni mají duo Naga Sirena Vispa. Vispu mají v rukou Nautila, který je fenomenální hráč tohle hrdiny. A ještě k tomu mají masterminda v podobě Papiho, který samozřejmě už v dobách původních nebo těch starých Navy byl známý tím, že dokázal perfektně alternativníma způsobama využívat právě Vispy a těchhle z těch věcí, jako byla Naga Sirena, nebo uměl kantrovat Naga Sirenu. Takže jestli je člověk, který umí využít těchto dvou hrdinu, tak to musí být Papi, a jestli jsou dva lidi, který umějí nafarmit Naga Sirenu, po případě zahrát tu Vispu, tak to musí být právě Kuroki s Nautilem. Myslím si, že a máme zaděláno na poměrně slušnou podívanu. Každopádně, co jsem řekl na začátku, stále platí. Ten voříšek si myslím, že bude právě v těch tlustých hrdinech, co půjdou proti něm dopředu, což bude Likan, Panda, Pila, a já si troufnu říct, že tyhle tři hrdinové ignorujou supporty typu Crystal Maidena, Venomancer, co si budeme povídat, ten Brewmaster s největší pravděpodobností bude většinu fightu rozkočený, takže tomu je to jedno absolutně. Ta Pila, ta většinou je poměrně výdržná, ona si udělá možná i nějakou hůdu a ta tu většinou taky vyloženě nemrzí nějaký ten crossfire, co tam lítá kolem ní v tom fightu. A do toho tam je Lycan, který bez pochyby bude mít Blacking Bar a bude mít ten haste permanentní. Takže tyhle tři milí hrdinové, jak ty si naznačil na začátku, vytvořej takový bulldozer, který absolutně pohrne cokoliv, co mu bude stát v cestě. A myslím si, že Team Secret se bude muset hodně snažit, aby si s tímhle s tím poradil nějakým efektivním způsobem. Já si nejsem úplně jistý tím buildem, který Lycan pojede. Jestli pojede ten battle build, který ty si zmínil s tím Blacking Barem, tak ano. Ten Venomancer by nemusel být zas tak velký problém a mohl by ho do určitý míry mitigovat právě tím Blacking Barem. Stejně tak by ho mohla mitigovat i ta i ten Timbersaw s tou hůdou. Nicméně, pokud to bude jakoby ten konvenční Lycan, který ho vydáme v poslední době často, ty rychlý nekra trojky, tak to problém v celku bude a myslím si, že pro oba hrdiny, zvlášť ještě, jestli S4 bude mít brzo rozumný level a bude mít ještě nějaký itemy k dobru. Jinak podívejme se na to, jak ty linky vypadají. Nahoře je Lycan, supportí ho tam Ogre Mage. Proti němu byl Doom, který teda se přesouvá do lesa za Team Secret. Za Team Secret na midu je teda Vispa Naga, dole Papi stahuje za Crystal Maidenu a je tam víceméně solo S4. Proti ním tam stojí teda Pila, která si jde teď otravovat tu Crystal Maidenu a sosat nějaký XP. Na midu jsme viděli Brewmastera za Cloud9 a v lese tam máme Enigmu. To duo supportu Venomancer a podívej se na to, jak se tam s Fatou perou. Já jsem zapomněl úplně. No, ale pozor na to, pozor na to. Nautil by mohl být problém, ale ne. To přece jen tak nebude. A zabral tam čas tří hrdinů, i ta Enigma z lesa se tam přišla podívat, ale Kuroki je v celku v pohodě, ten domů nemusí posílat tam jenom tu vyspu, takže oni jsou maximálně spokojení. Fata ten ještě nemá? On ještě nemá flasku? Je to možný? Ne, ještě asi ne. On má si dobré dva lázity, aha, to jsem si nevšiml. Nevšimnul toho, že S4 hraje toho Venomancera na lehký. To bude Core Venomancer. To dává zajímavý podtržení.
té strategie nebo tomu pohledu na hru ze strany týmu Secret. Tohle možná nebude úplně taková pasivní farmící Naga. Tadle Naga by ve skutečnosti mohla mít nějaký early věže pozbíraný právě na základě toho kombíčka. A nebo i killy, protože si myslím, že co lepšího můžeš vzít k takhle pasivně farmícímu carrymu, než právě tu vyspu, která ti z něj najednou udělá mobilní carry, který se může účastnit všech těch akcí. Je to taková příjemná třešnička na dortu, protože najednou fajn... Dole jsme teda myslili Fíbíčko. To bylo solo kill. Ale bylo to jen tak, asi zhruba jedna rána o dvě, že to mohla ještě rozhodnout ve prospěch té pily. Nicméně, Štyřka z toho odešel po svých, takže ten je asi s tímhletím výsledkem spokojený. Abych dokončil tu myšlenku, líbí se mi, že ať tahle Naga bude jakákoliv, i kdyby to byla ta nejvíc pasivní Naga na planetě, tak bude mít tu vyspu a ta ji prostě vždycky přiveze tam, kde bude potřeba. Takže si myslím, že Secreti se toho nemusí bát a můžou, teďka by se měli možná trošičku bát, ale oni do toho jdou, protože je tam Fly v zádech, proto jdou tak sebevědomě dopředu a podívej, Pylai Dai bude ten, kdo zaplatí daň. Fata, teda ještě uzmul tu runu. Byly to jenom ilusky, takže nic napínavýho, ale to si nemyslím, že je úplně fair trade vyměnit ten kill na supportovi za tu runu. No hlavně když teď víš, že vyspa si došla pro runu dole, takže oni skutečně na tom Secreti nestratili vůbec nic a jsou s tímhletím tradem maximálně spokojený. Simba, který nahoře trpěl, má teprve třetí level v úvozovkách, si zase připletl k tomuhle killu, takže nějaký gold, nějaký XP navíc, to se mu určitě hodí do krámu. Už má dokonce i tu tranquil botu, takže je to takovej veselej lev v lese v tuhletu chvíli, takže Simba je asi sám se sebou spokojený. A pozor, na midu tam rozjíždí zase toho Brewmastera, Kuroky se toho skutečně nebojí. Vyhozený jsou tam ještě ty ilusky, přišel tamhle Pylaidai, stun a ignite, nicméně tohle Kuroky teprve zaženil zpátky. Podívej se, mu to nic nedělá. Nic mu to nedělá. Nic, on má 12 armorů, ještě ten štítek a ještě jako tam boostí, prostě on se tam... Ale on ho healuje, on je schopný tím, že začne pít tu lahev, tak je schopný mu healovat 80 HP za vteřinu. To je prostě, v tuhle chvíli opravdu Kuroky může hrát de facto jak se mu zlíbí, může tu věž divovat jak se mu zlíbí, protože on ví, že i kdyby to začalo nejvíc smrdět a dostal stun přímo pod tou věží, tak Notail ho tam udrží v pohodě nějakých 10 vteřin a on bude mít dost času na to, aby utekl pryč. Navíc dostává i ten buff na rychlost, na movement speed. Opravdu žádný stres teďka a žádný nátlak není vytvářený na Kurokyho navíc. Není to tvoje klasická Naga, který chceš vardovat a bojíš se, že ti gangnou, protože co si budeme povídat, ten hrdina se mizerně ganguje, když mu permanentně v zádech stojí vyspa. Secreti hodně se mi začíná líbit ta jejich strategie a pozor na midu Kuroky, by mohl být problém. Bylo by potřeba, aby mu tam už letěla ta vyspa. Vyspa řekla ne, ale tím nahoru. Takže teďka přiletěla pomoct Flyovýho do healu a podívej se, co dělá Notail, on tam de facto letí jenom kvůli tomu, aby mu pomohl trošičku doregenit HPčka a možná zase po cestě jinam. Tohle je hodně proaktivní vyspa, taková alternativní vyspa, dlouho jsem neviděl, že by někdo takhle cestoval po mapě jenom kvůli tomu, aby healoval. Teď doufal, že by mohl vzít nějakou urnu. A dole, Bonson by se mohl dostat do problému, ne, ta nesíne tu kostku jen tak. Myslím si, že druhá smrt by už Bonesevna hodně mrzela. Takovou věc si nemůže dovolit, Papi navíc má haste. A jo, ten mu končí, takže z toho už taky nic nebude. Jak je na tom S4 má 7. level proti tomu Timbersoy, který teďka teprve dodělal 5. Ta jedna smrt je tam vidět a co si budeme povídat, Papi tam postivě stahoval, takže on tam úplně veselou farmu neměl. Nepříjemně teďka ten Venom tam vytváří nátlak na tu spodní věž, on má vymaxovaný ty vardy, takže tohle je hodně nepříjemný. Blbě se to odráží, kor takhle brzo, je teprve 7. minuta hry a ty máš Venomancera téměř na 8. levelu s vymaxovanýma vardama, s tím katapultem v zádech, s Bazilem, s tou Maidenou, která tě neustále supplementuje manou. Naga umřela ještě, Notail by mohl být problém, přišel tam stunár. Skutečně tahle ta dvojka teda byla teď potrestána a ta odchází s málem. Ta ultina od pandy. Problém je, že oni byli ty agresivní, oni tam trošičku teďka overextendnuli a musím říct, že to zachránil ten ogr a to, že se panda stihla rozkočit,
Nole Denai, nahoře se rozjíždí další akcička. Pojďme na tu Black Hole! Ono to chviličku vypadalo, že by Cloud9 mohli utíkat, ale obrátili se, aby tam sebrali aspoň ten jeden kill. Lykan ještě umře, problém je, že AoE taky. Škoda, že tam nebylo víc hrdinů teďka. A Nortel ještě ale naportil Kurokio sebou, teď tam ještě honí toho Ogra. Kuroki, teda Nortel je v problémech, nakonec spadne. Kuroki se tam chce ještě dát toho Ogra, má 150 HP, tenhle ten dupanec bude stačit, ale Kuroki se tam necítí úplně bezpečně, neměl by, ještě ho tam sledujou ty vlci a společně s tou pandou by mohl mít docela ještě problém, rozkakuje se. Teoreticky by neměl být pro něj problém v tuhle tu chvíli utíct, Nortel za 3 vteřiny by mohl naportit, ne, má cooldown, ale... Chudák Nortel tam v kanále, ty jsi to asi nesledoval, on tam dostal nesmyslný blok od Envyho vlku a stihlo ho tam doběhnout ta panda, která ho one-shotla nějakým krytem. Nepříjemná věc, protože Nortel ani neviděl ty vlky, takže si myslím, že v první půl vteřině jim se říká, proč se mi tady... A potom najednou, jsou ty vlci, ty já jsem na to zapomněl. Dostal hit od tý pandy. Nebo aspoň to, ne, ale pozor na to, Cloud9 jsou připravený, v tom smoku oni chtějí tu ještě bránit, nebo minimálně na ní něco nabejtit, ale teď si ten smoke provařili. Nemají žádnou ultinu popravdě, nemají ani ultinu od pandy, což je trošičku nepříjemný. Ale Kuroki, zpomalený, uvidíme tam šlápnutí, uvidíme tam ještě stun, rozkočení ho nezachrání. Byla to zkontrolovala, teďka S4 ještě stihlo rozhodit tu ultinu, trefila 3-4 hrdiny. To je sice fajn, ale oni možná stihnou ten deny, nestihli. Nakonec si to pohlídal S4. Pandě se otočilo konečně to ultina, takže teďka konečně se chtějí prát taky Cloud9, navíc už spadlo ta ultina z toho Venoma z nich, takže se můžou prát. Fata tam rozdává bolest, postaral se o Venomancera, chtějí pokračovat dál, je tam ve stunu, ne, o toho odveze Nortel zpátky do bezpečí a vypadá to, oni nemají moc HP, oni by mohli být ještě hladoví. Jsem překvapený, že se jim podařilo zabít jenom toho Venomancera, myslel jsem si, že těch killů tam měli víc. Tak umřel tam i Kuroki, hned na začátku sice, ale to je velice důležitý kill určitě pro Cloud9. A co si budem povídat, Envy mezi tím relativně nenápadně nahoře pušnul ještě tu věž, takže tohle je Happy Lykan, takže zase Cloud9 si myslím, že si z toho odnesli určitě více. Podívejme se teda na grafy, jak se nám vyvíjí v poslední době. Cloud9 získávají výhodu zhruba 2000 goldů, když se podíváme na zkušenosti, tak tam je to markantnější, tam je to mega, tam 5000 zkušeností v tuhle tu chvíli si nasčítali Cloud9, já myslím, že velkou roli tam bude asi hrát i ta Enigma v lese, ale takovýhle rozdíl jsem skutečně nečekal, takže jsem zvědavý, jak se s tímhletím secretí budou chtít poprát. Kuroki teda 2 smrti, byť 2 killy na účtě, on má 2000 goldů, on by taky mohl mít tu radianci kolem nějaký 18. minutě, možná trošku dřív, pokud bude mít trošku prostoru, ale na mapě není nikde nic nastakovaného, takže on tam nemá moc teď do čeho šáhnout. Envy teď může koupit Vladimír z Offering, já trošku se zvědavostí sleduju, jestli se rozhodne to udělat, nebo jestli se rozhodne pro jiný, ten mezi tím jsem teda minul ten jel na Venomovi dole. Ale vzhledem k tomu, že se to účastnila Enigma, Panda a Timbersaw, tak si myslím, že Venomancer neměl naději. Ani na upurtění, ani na nějaký utíkání. Ajejejej, vypadá to, že Enigmě letí mechanism, bylo tam nějaký blikání na Roshana, nevím teď teda z jakýho týmu, ale je pravda, že Cloud9 by se s ním mohli poprat v celku rychle, ale bylo by to docela riskantní proti tý naze, takže možná, že tam nic nebude v to ještě v tuhle tu chvíli. S4 dodělal alespoň meka, to je dobrá zpráva pro Team Seeker, protože kdyby teďka chtěli pokračovat v nějakém tom pushování nebo v nějaký agresi, tak tohle jim rozhodně hodně pomůže. Minimálně to zneguje to meka, který mají Cloud9 na Enigmě. Doom koupil Midasku, tam asi žádný velký překvapení. Já už mám začal mít pocit, že to je takový autobuy pro ty Doomy. Jo, je to tak. Hra se nám trošičku uklidnila. Hlavně teďka Team Secret zvláštním způsobem rozdělil tu Nagu s tou vyspou, ta Naga tam byla, ne, už je tam. Ale pozor na to, Cloud9 tam trošičku šarkuju v tom lese teď. Black Hole přerušená okamžitě, myslím si, že z tohohle z toho se
IOI nedostane. Naštěstí je tam panda, aby dorazili aspoň tu vyspu. Kuroky v problémech, ten umře taky, protože si myslím, že ta panda ho nenechá utíct. Ultina sice hezká, ale to neuspí. Beru zpátky, nečekal jsem, že se seskočí zpátky. Takže Nautil přichází na scénu, teďka jako velký pán, ten zachránil celou tu akci pro Team Secret. Já jsem si začínal myslet, že to bude další debakl pro ně a nakonec bych se teďka měl plácnout přes pusu, protože Team Secret ukázal to, v čem je nejsilnější, což znamená ta týmová souhra. Naprosto perfektně udrželi Kurokiho naživu do poslední chvíli, než se složila ta panda a Nautil ho potom vytáhnul nahoru. Hlavně podívej se na to, jak se Kuroki nebezpečně přiblížil k tomu reliku, už mu chybí jenom nějaký 200. Nahoře bound 7 bit, já ten ho jenom tak poškádlil, viděl jsem, oba ty skilly. Ne, to byl nějaký lak, já už jsem myslel, že má Aghanim, já jsem viděl dvě ty pily. A ne, to byl vlastně nějaký lak. Každopádně Kuroki ho dělí od té reliky už jenom nějakých 60 goldů, což je ten velký breakpoint, který Kuroki potřebuje k tomu, aby se určitě cítil zase trošičku víc sebevědomě. No, Envy nespí, Envy nakonec se rozhodl, že Necronomicon bude ten item of choice, ono ho rovnou koupil na druhém levelu. A vypadá to, že chtějí Roshana. A vypadá to, že opravdu chtějí Roshana. Tam není žádná varda od Secretu, navíc jdou ve smouku, kromě teda Faty. Oni nejspíš zkusí šarknout do toho lesa, nakouknout, teď by to rozhodně dělat neměli, Fata tam skočil, hodně pěkně. Už tam letí i ta vyspa, aby pomohla. Problém je, že Doom zmizel okamžitě a nestihnul ani vyhodit Doom. Teďka navíc mizí i S4 s tím Venomancerem. De facto žádný... O a nahoře Bonesem by mohl být problém. Papi už tam přechází s tou koskou Kurokiho, tam ještě honí Nautil, tam taky k dispozici. Jeden hit ho dělí od tý smrdě nakonec padá, takže aspoň jeden kill se podařilo Kurokiho Secretům urvat. Ale podívej se na to, Cloud9 ty nečekají ani no, vteřinu. No, já si myslím, že Cloud9 budou spokojeni, oni z toho měli dva killy, budou z toho mít Roshana. Přišli o pilu, ale pila to stejně nubí od začátku, takže to jsou s tím smířený. Víš, jak to je, prostě nemůže se ti vždycky dařit všem pětěm hráčům, a vždycky je tam ten jeden, který ho vlečeš za sebou. Hold, v téhle hře si Černýho Petra vytáhnul Bonesen, takže oni to berou jako nutný zlo a rozhodli se, že tu hru pro něj prostě vyhrajou. Zatím k tomu mají dobře našlápnuto Cloud9, ale samozřejmě nepřibíhejme, protože pořád ještě hrajou proti Naze. A jak my víme, tak Naga se dovede nafouknout do nesmyslných rozměrů. Je, už Kuroki mu jede i ta radiance, koukej na to. Stejně jako ten Doom by se mohl nafouknout do nesmyslných rozměrů, na toho taky nezapomínejme. S4 zase trošičku overextendutý, panda neváhala, hnedka na to popnula. A ultinu, navíc je tam Nautil, aby zase zachránil toho hrdinu. Moc se mi líbí, jak tam teďka odvádí tu hrdinskou práci. Doufám, že neskápne a odportí pryč, přesně tak se mi to líbí. Teď tam navíc ještě Kuroki by potřebovala zachránit, obávám se, že pro něj už tam žádná pomoc nebude. Teď se tam vrátí ještě Nautil. Ajajajajaj. Nakonec to nevyšlo a bohužel Team Secret musel odevzdat všechny tři ty hrdiny. To mě mrzí, protože to bylo... téměř perfektně zahraný od Nautil, nebo perfektně, ale prostě ta situace byla příliš těžká pro ně. Mě by zajímalo, jestli, já jsem si nebyl úplně jistý, jestli zrušil ten tether s tím Venomem schválně nebo ne, protože vypadalo to, že ho tam chce nechat, ale nejsem si tím úplně jistý. Každopádně... A tak Secrety... ono zase... Kurokiho tahle smrt zase podle mě tolik nebolela, protože před chvilku si nosil tu radianci, ztratil teda častý farmy, ale ještě to nebylo tak strašné. Já s tím souhlasím, já si myslím, že Kuroki teďka má ty nejlepší prostředky k tomu, aby dohnal nějakou rezervu, kterou má v těch goldech oproti soupeři. Navíc tam teďka i znepříjemně trošičku tu farmu v lese. Týmu Cloud9 sám bude moc farmit jako ďábel. Určitě ho mrzí, že tu radianci, protože to není lepší scénář, než když doděláš radianci a ještě se zapojíš do akce, kde třeba sebereš nějaký kill a přežiješ.
To by samozřejmě pro něj bylo absolutně kouzelný, ale on nemá špatný skóre. Kuroky má 3-3 a 4 asisty, má tu radianci, jak jsme řekli, takže on je pořád na tom decentně dobře. Naproti němu samozřejmě té tabulce Networthu vévodí Eternal Envy s Lykanem, ten už má trojkový nekra, má dokonce dominátorku, takže zatím žádný Blacking Bar na cestě, nemyslím si, že by ho potřeboval v tuhle chvíli, protože jak jsme viděli v těch fightech, opravdu ta rozkočená Panda Pila a Lykan s popnutou ultinou jsou zatím příliš pro Team Secret a oni na to nemají moc žádnou odpověď, oni vždycky doufají, že ta ultina od Nagie zachrání, ale i tak si myslím, že to mají hodně na hraně. A většinou je teda zachraňuje jenom to, že a Nautil vytáhne nějaký big play. No, pozor, na dolní lince vidíme nějaký port. Pylight je portí pryč, síťka mu zabrání v tom portu. Teď tam navíc příběh Envy, podívej na něj, on jde přímo pro tu vyspu. Nestihne to díky té ultině od Nagy. Teď si myslím, že se trošičku možná Nautilovi zastavilo srdce na chvíli. S4ovi se možná ještě zastavuje, ale Envy mu skončila ultina a má na hlavě poměrně nepříjemné množství. Teď nevím, jak to říct slušně. Doom jenom doplní to množství těch neslušných věcí, co měl na hlavě, takže z toho se Envy nedostane a myslím si, že ten takový drobný rage, nebo já bych to tak vnímal, protože ve chvíli, kdy tam vběhnul, tak tam šel s tím, že někoho určitě zabije, takový trošku Teddy style. A ve chvíli, kdy to nevyšlo, tak se rozhodl, že se určitě na někom pomstí a ve chvíli, kdy mu skončilo účko soupeři pod věží a on zjistil, že má na sobě všechno od Venoma a Doom, tak... Tak obrátil a řekl, teď určitě už je skapu. Tak obrátil a řekl, možná to bylo Overexcitement. Každopádně tohle je docela sympatická tisícovka pro Team Secret, vzhledem k tomu, že jak jsi řekl, Lykan je hrdina s největším networkem na mapě, takže to byl velice cenný scalp pro ně. Nicméně musím říct, že S4 se trošičku v tom progresu zastavil, to jak jsme ho z začátku vychválili, tak bohužel teď to vypadá, že S4 chytil toho černého Petra na straně týmu Secret, protože jeho Venomancer skutečně je spíš takový ten chudák, který je na začátku té akce, vyhodí všechny spely, pomačka, tlačítka a potom instantně umře. On se snaží být v těch akcích a on tam skutečně je, což je správně, blbý je, že jim ty akce zatím moc nevycházejí, takže skutečně jeho to teďka zabrzdilo v tom i ten progresu. Ale zase líbí se mi, že pasivně nefarmí, aktivně by teďka měl utíkat Kuroky, protože našel v lese toho dvouhlavého tupounka a v tu chvíli věděl, že je něco špatně. Naštěstí pro něj se teda stihnul zdekovat, teďka tam teda naštvaně ještě tupounek bude se snažit odvardovat nějaký neexistující vardy. Ale podívej se na to, Secreti by se mohli teď dostat do kleští. Secreti by se mohli dostat do kleští, naštěstí Kuroky má ultinu, teď nevím odkud kam byl ten port, to vyspa odportila Kurokyho do báze. Ne, nahoru. Nahoře bude akcička, tam je fatal, Doom, perfektní Doom, tohle by mohlo znamenat velký kill pro ně, navíc se budou muset vrátit na middle. Jsem překvapený, že tam ale Kuroky ho vzal sebou, to nevím jestli nebyla chyba, sice tam přichází defenzivní port, ale co si budeme povídat, Kuroky už nemá ultinu. Ještě že zrušili ten port, protože si myslím, že by to skončilo katastrofálně. To mě trošičku zklamává teďka, že Nautil se rozhodl přivést tam zpátky sebou tu Nagu, anebo ve chvíli, kdy byl rozhodnutý, že ji poveze sebou, tak proč ten port nepřišel dřív? Hlavně tam ještě teď Papi odezdal zase další kill, takže tahle ta akce se Secretum rozpadla pod rukama a Cloud9 se cítí velice silný a pokračují. Nautil se vykoupil navíc ještě, takže tohle to je. Ten scénář by byl úplně jiný, kdyby ta Naga teď byla nahoře s Doomem a oni tam split pushovali na té vrchní lince, protože by minimálně tradenuli tier 2 za tier 2, nebo by přinutili tým Cloud9, aby se otočil a šel bránit tu věž. Škoda, i takový drobný rozhodnutí uprostřed hry může mít velký vliv na výsledek nebo na další průběh. A aspoň, že ten Doom neváhá a odvážně farmí ten soupeřů fles. Má 3000? To bude skutečně... Má peněz dost? Co pak koupí? Podívejme se, jak se nám vyvíjí grafy. Cloud9 mají pořád výhodu zhruba 5000 goldů, na zkušenosti jsou taky na tom mnohem lépe, takže
Skutečně Team Secret je celku značné defenzivě, ale zase, jak jsme zmiňovali několikrát předtím, ta Naga je do late gameu totálně pekelná, takže Cloud9 budou mít ještě hodně práce s tím, aby Kurokiho drželi na úzdě, protože on sice umírá, ale je i u některých killů, ale pomalu, ale jistě ty itemy sbírá a ta Naga zase v této fázi ještě nepotřebuje ty velký, drahý itemy. Když už máš za sebou tu radianci, tak těch pár itemů, který udělá, teď si ji budou sbírat velice pohodlně. A Manta už je de facto na cestě, nebo ne, ok, to možná přeháním, ale už ji má rozdělanou, takže Kuroki zase bude tlousnout pomalu, ale jistě. Team Secret celkově na tom není špatně s itemama, samozřejmě, jak si ukázal v těch grafech, oni prohrávají Networthu, ale jediný, kdo u nich má holej zadek, je zatím ten Nutil. Smoke. Tenhle Smoke neodhalí určitě ty iluze od Nagy. A Kuroki už je v problémech. No Tail teď ne, tohle je asi nejhorší možný scénář, protože Panda se stihla rozkočit, to znamená, že Kuroki nemůže portit, on nemůže ani, protože nemá cooldown na té botě. Teď ho tam ještě bloknou creepy. Hezký Ju, to je sympatický, bohužel mu to jenom kupuje. Nezbytný čas, další pokus o hezký Ju. Problém je, že juknul přímo do soupeřova týmu. No, vypadá to, že Cloud9 jsou v celku sebevědomí a ví, že si potřebují ještě tu Nagu hlídat. Kde pak umřel vůbec papi? Na midu ještě ho sežral ten Lykan. Dole by mohl být ještě S4 v problémech, on má Deku, to by asi mohl být docela klidnej, ale co si budeme povídat, Team Secret má jenom dva hrdiny na nohou. Dole Cloud9 buší na dveře, OK, Simba nahoře by chtěl taky trošku bušit, ale to bude spíš takový vánek. Nakonec vypadá, že se na to vykašle a vrátí se radši do lesa na houby. A Cloud9 tam stojí silně a sebevědomě, takže no, zajedlou bude Roshan každou chvíli, takže tohle je zase další věc, která jim hraje do karet. Myslím, že Team Secret se necítí příliš dobře, nejsou asi zvyklí být v téhle pozici toho týmu, který je pozadu. A trošičku mě to i překvapilo, protože na té spodní lince já aspoň z mýho pohledu to bylo obvěz ve chvíli, kdy nevidíš pět soupeřových hrdinů takhle dlouho a víš, že farmíš v tom nebezpečném prostoru té spodní linky, tak bych si dával asi větší pozor. Ono těsně předtím, než tam na ně vyběhli z lesa, tak Nutil vypadal, že si uvědomil, o co možná jde, ale už bylo příliš pozdě, protože to akorát Cloud9 vybíhali z lesa. Takže trošku zaváhání, možná misplay na straně týmu Secret. Pro ně není zatím nic ztraceno, protože oni stále mají ještě nějaký ty předbázové věže a dokud jim stojí báze, tak pro ně je reálná šance na vítězství právě v podobě toho Duma s Nagou. Problém je samozřejmě, že tým Cloud9 už má značně navrch a bude to vidět i na těch inventářích. Lykan přikoupil Basher k tomu, co má. Vladimíra pro něj nakonec udělala Panda, takže to se mi líbí. Takže tam bude spousta těch nepříjemných aur pro ty mílíčka, který budou lítat sem a tam na tom bojišti. Navíc Timbersaw má hotovej Bloodstone a už mu chybí nějakých 8 nebo 7 stovek na Aghanim, ten bude taky hodně nepříjemný. Jak ty si řekl na začátku, taková Vyspa, Venom nebo Crystal Maidena, já si myslím, že pro ně to je konečná ve chvíli, kdy Timber dodělá Aghanim. O, nahoře, co se to děje tam za akci, rozjíždí to tentokrát Team Secret, je tam Enigma v Doomu, ale tam už není žádný follow-up. Nakonec je tam teda ještě uspání od Kuroki, ale je tam ta rozkočená Panda, která to tam nahání. Už tam lítá Simba a to už se tam zbíhají. Vypadá to teda, že Nutil odvezl. O, on to stíne, on to Ne. Ne, Fata je moc velký robot, to je nesmysl. Ale co si budeme povídat, Nutil nakonec odvezl, já nevím, jestli portli zpátky, si nejsem jistý, ale každopádně Naga přežila, to je asi to nejdůležitější, byť Doom je taky velice sympatická kořist, takže opět Cloud9 jsou asi s výsledkem spokojení. Ono se to nezdá, ale Kuroki není za stolik pozadu oproti Envymu. Envy má v tuhle chvíli 16 700 goldů, Kuroki má 15 200, je tam rozdíl nějakých 15 stovek, to není zase tak hrozný a myslím si, že oba operují s podobnýma inventářema. Samozřejmě Envy
je v tuhle chvíli daleko víc bojeschopný a myslím si, že bude víc bolet než ta Naga. Ta Naga přece jenom potřebuje tak 25 tisíc v inventáře, aby to začalo tak nějak fungovat. Ale pozor na to, z toho. Teď konečně zafungovalo to, co jsem čekal, že by mělo zafungovat i v té minulé akci, to znamená pavoučí smysly napověděli Kurokimu, že soupeř nebyl dlouho vidět na mapě a nejspíš by neměl stát vytažený na lence. Papi má Black King Bar. Já jsem to sledoval, on Papi posledních pár minut poctivě farmil les, aby nevěnoval se tolik dění na mapě, aby dodělal ten Black King Bar a byl schopný v tom fightu něco udělat. Mně se to líbí, jenom nevím, jestli to bude mít takový efekt, protože, jak jsme si řekli, ta panda to víceméně ignoruje, dokud je rozkočená v ultině. Ten Lykan bohužel má Aegis, takže ten to teď bude ignorovat, taky navíc má ten lifesteal Necra, ten tam prostě... A navíc má Abyssa, takže on v případě nouze klidně přeruší to Papiho účko. A myslím si, že to účko je to nejhorší, co teď můžou očekávat od té Maideny. Tak tam spíš asi jde jakoby o načasování. Pokud se tam Papi mu to podaří vykásit nějak sympaticky, tak aby překvapil Cloud9, když vyhodí všechny tyhle ty důležitý spely, máš pravdu, pandu to štvat nebude, ale zase ta Maidena najednou získává další rozměr, který už třeba nemusí mít tak dramatický impact, ale je to zase něco, na co Cloud9 teď budou muset myslet, takže tohle se určitě cení, ale co si budeme povídat, je to třeba Maidena s 11 stovkama, 8 armor, oni ji rozkoušou v celku rychle. Já jsem fakt zvědavý, co tam teď Bone 7 bude předvádět, až se napojí zpátky s tím Timbersovem, protože ty dva čakramy, které tam lítají, to je vždycky totální peklo a ty hrdinové narožvejkání, které tam jsou, i ta Naga na to bude ve skutečnosti trpět naprosto strašně, protože ty ilusky budou padat de facto instantně, minimálně do doby, než si udělá aspoň to srdce. Jsem rád, že IOE nesklamává ani v téhle hře a dokazuje, proč je považován za jednoho z nejlepších supportů na planetě a za jednoho z nejlíp farmících supportů, protože on je třetí v networku s tou Enigmou, kupuje itemy jeden za druhým a má jen, myslím si, poměrně dobrý level. Takže v tomhle ohledu mě nesklamává. A i ty Black Hole byly dobrý, musím říct, co jsme zatím viděli. Nebylo jich tolik, myslím si, že jsou to takový hodně vypočítaný Black Hole, ale když už ji vykástí, tak stojí za to a to si myslím, že se cení u té Enigmy. Jsem překvapený, že se rozhodl raději koupit tu Forstaffu a nekoupit Deku. Ono je to samozřejmě i kvůli tomu Venomovi, protože je příliš riskantní hrát kolem těch vard, která na tebe vždycky může plivnout a ve chvíli, kdy na tebe jednou plivne, tak pro tebe akce de facto skončila. A hlavně ti jakoby fyzicky opravdu odebrala 2000 goldů z inventáře, jo? To prostě stačí tak hrozně málo a najednou ti prostě ten soupeř odbaguje jeden item z inventáře a ty jsi v háji. Takže možná, že ta šoupečka je na místě tady. A víc, co si budeme povídat, jeho teammate jsou natolik tlustý, že... Mají těžký kosti. Mají těžký kosti, určitě. Jsem taková bedna, že se nevejdu ani do dveří. Jak jsem teď nedávno říkal... Tak tlustý, že už jsou tlustý tvoje charaktery, když hraješ, ty. To je pravda. Já když si dám randomize charakter, jak se většinou nevyjde na obrazovku. Mě by zajímalo, co bude ten breaking point, co všechno bude muset mít ta Naga v inventáři, aby začala rozsévat bolest a utrpení. Jenže já se bojím, že v tuto chvíli jakoby... Že jich přerůstají ty hrdinové. No ale jo, tak protože... Ono to není teď o tom Lykanovi, protože to není jakoby ten klasický matchup v tuhletu chvíli, si řekneš, oni mají Kerryho, my máme Kerryho a ten náš toho jejich převálcuje. Ale najednou, jak ty jsi zmínil, prostě AoE se svou Enigmou je velice nebezpečný.
je tam najednou prostě Bone Seven, který má dva čakramy, a i ta panda najednou prostě si tam vlastně s tou Nagou může dělat, co chce, minimálně, nebo takhle, ta Naga, ano, já si dokážu představit scénář, že oni počkají, jak se panda rozkočí, a pak ji sežerou, protože uspí všechny ostatní. To si myslím, že by byl pro Secrety pořád docela jakoby příjemný win. Právě, já jsem, tohle jsem chtěl teďka zmínit akorát, protože si myslím, že se blíží ten moment, kdy ta panda začne trošičku ztrácet váhu, jo, kdy ty hrdinové jí začnou přerůstat přes hlavu, bude tam mít Maidenu s Black King Barem, bude tam mít Venomancera, který bude zpomalovat některé ty pandy, a bude tam ta ultina od Naga Sirene, jak ty si řekl, která uspí ty teammatey, a v tu chvíli ta panda má problém, protože ta Naga Sirena je schopná ty pandy zabít okamžitě. Ve chvíli, kdy bude mít ještě jeden item k dispozici a nějak nepříjemně se tam ochomejdne v té akci, tak se může stát dost dobře to, že Naga Sirena to prostě uspí, smáznou pandu a potom Lycana chytí do síťky a poradí si se zbytkem. To je reálný scénář. Problém je, že to znělo až příliš jednoduše z toho, jak jsem to popsal. Oni budou muset samozřejmě řešit problém v podobě té pily, která potom, co skončí ultina od té Naga Sireny, tak půjde prostě a z krví v očích sežere ty tři balzový papírky, co tam pobíhají někde vzadu na straně týmu Secret, a může klidně ignorovat Naga Sirenu a Dooma, protože Doom se bude nejspíš fokusovat na Lycana nebo na tu pandu, bude se stejně snažit nachytat. Myslím si, že ta pila tam bude mít poměrně volnou ruku. Já se na to... Hlavně já jsem zvědavý, na koho teď oni budou používat Doom. Ano, má smysl třeba to hodit na toho Lycana předtím, než se promění. Jak jsi naznačil, tak na tu pandu už to asi není úplně ideální. A ta pila, ale by mohl být jakoby hrdina dobrý target. Víš, co je nejhorší, že já mám pocit, že tam jsou všichni dobrý target na ten... No ok, Ogre není dobrý target na Doom, ale ty zbylí čtyři hrdinové. To dává smysl v těch určitých scénářích. Fajn, pokud chtějí pandu chytit do té sleep trapy, tak ji nebudou doomovat. To beru, ale když nechytají Ayuiho, tak on je perfektní target na Doom, protože najednou nemáš tu black hole a v tu chvíli ten fight je pro tebe mnohem, mnohem jednodušší. Mm-hmm. Ten, už si nemusíš hlídat ten positioning tolik, už můžeš jakoby divovat ty hrdiny a nabíhat do nich prostě ve větším množství. A podobně by tomu mohlo být u toho Lycana, jo, ve chvíli, kdy oni ho budou chtít prostě zabít, nebo nedej bože ho nachytají bez ultiny, tak mu prostě dají Doom, a co ten Lycan potom udělá? Neudělá nic, nevyhodí nekra, nepustí si ultinu, nemůže ani buffnout ty spojence, takže já si myslím, že těch lukrativních cílů pro Doom tam je vícero a že Team Secret si ještě bude muset vybírat, koho vlastně zadumovat v té akci. Vypadá to, že série DDoS ataku stále pokračuje, nebo teď nevím teda, k čemu došlo, možná, že to byl nějaký lokální výpadek. A týmy se nám pomalu lesně napojí zpátky, tak doufejme, že všechno bude v pořádku. Tohle je stejně pořád něco, čemu já si jako nikdy nebudu rozumět, ale to se tady rozbírat nebudem. S4 pomalu, ale jistě už má nakročeno v Aghanimu, už má tu dýku, která mu dává tu mobilitu, takže Venomancer se stává... No, já myslím, že pro Venomancera je to jako je ten one-way ticket, protože on skočí dovnitř a nepředpokládám, že se jakkoliv dostane zpátky, ten prostě nebude mít naději přežít, co se do toho masokombinátu dostane. Nicméně zase Secretum bude ve skutečnosti stačit, pokud až bude mít ten Aghanim, tam rozdá dostatek damage k tomu, aby ta Naga dokonala své dílo, takže pokud Venomancer bude tím předvojem, tak by to mohlo i v tomto smyslu pro Secrety fungovat velice pěkně. Máme ještě chvilku času, podívejme se na grafy. Zkušenosti jednoznačně ve prospěch Cloud9, zkušenosti Goldy jsou na tom velice podobně, rozdíl 10 000. To jsou ty itemy, které si ty Ládě už několikrát zmiňoval. Já jsem zvědavý teda, co bude další item Krokyho, myslím, že to bude srdce? Že bude chtít pustit? Myslím si, že on potřebuje to duo itemu srdce motýl. Asi jo.
Protože bez toho, nebo takhle, to jsou itemy, z kterých teď by vytěžil nejvíc. Možná ještě Skády, ale myslím si, že Skády v porovnání s tím, co mu může dát to srdce nebo ten motýl, není zase tak zajímavý. Já jsem zvědavý, co teď koupí Doom, protože Doom v tuhle chvíli, alespoň v mých očích, funguje jako takový buffing station, nebo jako takový buffer pro tu Naga Sirénu. On tam bude chtít být vepředu spolu s tím Venomancerem přiskočeným, a popřípadě spolu s tou Maidenou, a oni všichni se budou snažit vytvořit prostor pro tu Naga Sirénu a zpřímit jí ten život. A z toho důvodu si myslím, že by mu třeba slušel Kiras. Problém je, že on už má armoru dost a v tuhle chvíli by mu nejvíc pomohly HPčka, ať už Blacking Bar nebo srdce. A nebo i ta Halapartna, protože Lykan pořád nemá svůj vlastní Blacking Bar a ve chvíli, kdy na ní hodíš tu Halapartnu, tak on jenom smutně kouká. Myslím si, že pro Lykana by to byl prostě největší facepalm teďka, kdyby Team Secret udělal nějakou tu Halapartnu. Takže jakoby Doom má spoustu zajímavých možností před sebou a žádný z těch itemů není vyloženě špatný. Takže já si myslím, že pro něj teď bude nejtěžší vybrat si ten příští item, který koupí. A popravdě no, sám nevím, co bych koupil. Já mám pocit, že ta aura by pomohla hrozně moc té Naga Siréně, ale na druhou stranu tomu Doomovi samotnému, ty víš, jak tohle to funguje. Jakoby není fajn masovat ani HPčka, ani samotný armor, ale je fajn jakoby jet obě ty věci najednou, protože jakoby ve chvíli, kdy ty to simultánně nafukuješ, tak z toho jakoby máš o to větší zisk. Já bych se asi rozhodl pro tu Halapartnu, že musím přiznat, protože hned jak si to zmínil, jak jsem si zkontroloval Lykana, tak mi to přijde jako přijde mi to jako logický další krok. Máš pravdu, že HPčka jako takový, kdyby se rozjel, dejme tomu pro srdce by mu, nebo Satanik, to je celku jedno, nebo je to Skády, tak by mu to značně prospělo, ale týmu jako takovému bych řekl, že bude skutečně nejvíce prospívat ta Halapartna. Přece jenom nějakou survabilitu to tomu Doomovi dá. Velkou. Je tam já ten myslím, že chance, velkou. Takže já bych se pro to určitě přiklonil. Díváme se do chatu, jestli se tam něco teda. VCN mit, neumím německy. Zkusil jsem to. Hlavně Halapartna je i příjemná, já musím s tebou souhlasit, čím víc nad tím přemýšlím, tím víc mi ta Halapartna dává větší a větší smysl. Ona ani není tak drahá jako srdce, je to pořád jenom 3800 goldů. Jenom, já si myslím, že pro toho Dooma to je velice snadno dosažitelná meta a hrozně příjemně se to skládá, není to takový problém jako to srdce, kde prostě dlouho sušíš goldy, které nemůžeš využít. A ty potřebuješ jakoby nějakým způsobem, jak jsem řekl, bufferovat tu agresi týmu Cloud9 v tuhle chvíli. O, hezká vola z těch vart tam je teďka vytvořená. A podívej se na to, oni split pushou, ale... Právě, problém je, že Cloud9 neváhá a rozeběh se navíc těch linek. Podívej, dokonce teďka vytlačili ten sleep z Kurokiho. A ta panda, podívej, jak statečně se bojí, ale to je to, o čem jsme mluvili. Obě pandy jsou mrtví, přežila jenom ta... hnědá, do těch dvě teda zelená, protože ta samozřejmě se nedá uspat. Ale měl by si na to dávat pozor Fata v tuhle tu chvíli. Teď už tam přiskočil i S-Force tou svojí ultinou. Envy přijde o Aegis a bude se muset složit Mecha, zachrání S-Force a ten tam ještě sází ty vardičky. Fata se tam vrací, ale Fata nemá ultinu, teď by si měl dávat pozor. Bone7 má na sobě ještě ultinu od toho Venoma, on se postará o smrt toho Venoma, ten se okamžitě vykupuje. Ale problém je v tom, že Cloud9 příliš rychle boří ty Raxy, takže Secreti, jestli by teďka chtěli bránit, tak by měli začít, nebo aspoň teďka, kdyby chtěli sebrat nějaký kill. Je tam Fly, který tam přiskočil odvážně, ale podívej se, jak rychle si s ním Cloud9 vypořádali a hlavně v tuhle chvíli už je nic nenutí couvat zpátky. Myslím si, že těch pár vart už je nezastaví. Kuroky by je zastavit teoreticky mohl, takže oni nic nebudou riskovat a skutečně se stáhnou. Zatím to nevypadá, že o moc, stále zatím nikdo neportí, stále všichni se zdržují v blízkosti soupeřovy báze. Hlavně tam byla velká škoda, že nevyšel ten Doom. A
Envy by mohl být v problémech, ale... Otáčí se, že by chtěl jít domů, a ne, on se... ještě tam bojuje s Kurokima. Hýluje se statečně a teďka tam přiskočil Bone 7 a... Myslím si, že za tohle se to zaplatí životem taky. Ale... ale Kuroki... Nezabiju Kurokiho. Je tam Nautil, aby to zachránil opět. No, tohle byl klasický overextend. Podívej, kolik z toho vůbec? No, 16 stovek. A pozor, ne, oni naportili ještě nahoru Nautil s Kurokim. Nejdu tam Bone 7, ale nevím, jestli ho stihnou zabít. Myslím si, že to není reálný za těch 5 vteřin. Teď by Nautil měl rychle a... Ječiši. Kuroki naštěstí má teda ultinu, takže odportí. Tak to bylo jen tak tak. Dokážeš si představit tu tragédii, kdy tam Kuroki zemřel? S tím by se srovnávali Secreti skutečně hodně, hodně těžce, ale i tak, i přes ten overextend, který proběhl dole, tak si myslím, že s tou akcí jsou Cloud9 v celku spokojení. Ten hlavní Rax, ten milý, je dole. Získali pár kilů, dva, nějaký tam nechali, OK, to jim, to zametem teď pod koberec. Ale i tak, díra v bázi už tam je a Secreti nevypadali, že by byli úplně zubatý a byla velká škoda, že Simba mysnul ten Doom, protože kdyby tam nebyla ta Black Hole, tak tam ve skutečnosti měl Papi ideální možnost rozdat ten damage. A nahoře Bone 7 se nechal nachytat tím Doomem. Myslím si, že tento má spočítaný. Propiluje to víceméně konečná, když dostane Dooma. Perfektní counter. Podařilo se jim získat důležitý kill a já si myslím, že tohle je takový nenápadný zvrat v té naší hře, protože i přes ten velký úspěch týmu Cloud9, kdy se jim podařilo udělat tu díru do báze a de facto nic nestratit. Tak, teďka tak nenápadně Secreti si zase budujou prostor zpátky pro sebe. Jenom tak pro zajímavost. Já jsem to tady někde ztratil, mizerně doufám, že ty sleduješ, jak ty hrdinové umírají po celý mapě. Mezitím, co já se tady snažím. No, mezitím hlavně Cloud9 jsou na midu docela v plné síle, teda Eternal Envy dole ještě splitpushuje, ale není tu žádná vola. Jsou dva supporti, nebo respektive Venom a Majda jsou mrtví, tohle by mohla být další celku jednoduchá věž. Snaží se to ještě Kuroki zdržovat, ale tohle to nevypadá, že by to Secreti mohli nějak efektivně bránit. Věž si myslím, že můžou obětovat Secreti, ty Raxy už ne a podívej, jak agresivně do toho Cloud9 nabíhají zase Sleep jenom kvůli tý Pandě, ale ta Panda kupuje čas, protože její tým teďka boří ty Raxy. S běsilým způsobem došli si pro ty melee Raxy, teďka si jdou i pro ty ranged Raxy. Nautil se rozteklé kopeček zmrzliny. Žádná odpověď a perfektní utilizace teďka té Pandy, protože ta opravdu jenom vytvořila prostor pro zbytek týmu. Oni věděli, že Secreti by šli bránit, oni museli bránit, takže tohle byla jediná a perfektní odpověď. Bohužel to znamená, bohužel tedy pro fanoušky týmu Secret, to znamená druhou stranu dole. Mě to trošičku mrzí, protože po těch dvou killech, co tam teďka Naga zařídila, tak se poměrně rychle vyhoupla na vršek toho network tabulky. Konečně to začíná být ta tlustá Naga, tak jak ji známe a tak jak se od ní vždycky čeká. Koupila srdce, teď má ještě 3000 goldů k dobru. Já se obávám, že tohle je ta hra, kdy už se mu ani neplatí šetřit na buyback. Ne, určitě ne. Já si myslím, že tohle je ten moment. Po tom, co ztratili ty druhý Raxy, tak si myslím, že přišel ten moment, kdy už nemá smysl šetřit jakýkoliv goldy. Oba on i ten Doom by teď měli možná nakoupit něco a pokusit se odvrátit zkázu té poslední strany. Hlavně vzhledem k tomu, jak oni to bořejí rychle s tím Likanem, tak si myslím, že není ani prostor na buybacky, protože ty než se vykoupíš a poběhneš od té fontány, i kdyby si portil, tak to nestihneš, protože ten Likan prostě je příliš rychlej spolu s těma aurama na to, aby měl Secret prostor na nějaký buybacky. No, hlavně co si budem... A i když počkat nahoře, ještě Secretům stojí jedna předbázová věž, takže tam ještě nějaký prostor na obranu určitě bude a vypadá to, že oni nahoře by se chtěli taky dostat dál, ale já teď přemýšlím. Podívej se na to, Kuroki koupil gem, takže on bude devardovat ještě, což pozor na to, nahoře čtyřka se dostává opět do problému a z tohohle se asi nedostane další kill. Vypadá to, že tohle to je hra, kterou si S4 určitě za rámeček nedá.
Máš pravdu, jaký mám pocit, že nějak často tam je moc vytažený a příliš často umírá. Zase nemůžeme mu to mít zase, já si myslím, že ačkoliv to zní trošku legračně, tak hráči týmu Secret nejsou zvyklí na to, že by prohrávali, takže nedivil bych se tomu, že neví, jak hrát v těch situacích. Hlavně je tam smouk ze strany Cloud9, koukej, oni tam chtějí něco vybejtit, Kuroke si to tam scoutí těma iluskama, nic tam nevidí, Cloud9 to docela hezky obchází teď přes... Roshan je nevidí. Roshan se sírem. OK, Naga začíná být sice tlustá, ale přece jenom Aegis a Sir by mohly být příliš i pro ní. No, hlavně jí došly sloty. Ona může, OK, jako může někomu dát ten gem, ale to je všechno. A ona stejně teď asi nemá úplně goldy. Já bych možná, když to je otázka, no. Jako kdyby to byl hodně velký Oli, nebo kdybych se necítil, tak bych klidně ještě upgradenul ten Diffus na level 2. Myslím si, že ty staky už teďka Kurokyho nevytrhnou a rozhodně to nabuffuje damage tý Nagy, protože samozřejmě z toho hrozně benefitují ty její iluze. Zas 2500 goldů, to by možná mohla ještě udělat nějaký item. Kdyby mohla koupit aspoň Eagle Song. Eagle Horn to je, jasně, jasně, jo, no to byl Eagle Horn, a teď je to Eagle Song, jasně. A pozor na to, nahoře si teď Cloud9 vykoukli symbol a ten už taky porří, takže ten je v tomhletom v pohodě. Nicméně Cloud9 vypadají, že už se jim čekat nechce, už je to nebaví. Mají Seer, mají Aegis, oni jsou rozhodně ve velice příjemné pozici k tomu, aby si mohli pushovat. Tady ještě zkouší, jestli tam náhodou vlastně nikdo nezůstal, aby jim nekazil ten push. A v tomto vypadá, že ta předvázová vyška padne velice rychle a tohle je... Tohle by mohla být poslední šance pro Team Secret, nebo tohle bude pravděpodobně poslední šance pro Team Secret, jak se z této šlamastiky ještě vyhrabat. Předbázovou věž pustili, to je jasný, tam bych se taky nepral. Teďka začíná ta hodina H, protože Fata už stojí na klifu, on má ten Aegis a on dostal i ten Bloodlust, má i DDčko, takže on sám tu věž boří extrémně rychle, nepotřebuje k tomu ani toho Lykana. Team Secret statečně tam teďka S-Force klade ty Vardy, z dálky to kontrolu ostatní hrdinové spelama. Kuro tam teďka bude posílat ty ilusky jednu po druhé. Je tam Simba! Přiskočil, aby dal Doom na tu Enigmu, a což jim řeší ten positioning problém. Teď je tam Papi s tou svojí ultinou a byl tam i S-Force. Ta S-Forova ultina se trošičku minula účinkem, ta trefila jenom málo těch hrdinů. Největší boj se teď odehrává nejspíš u té věže, protože tam je ten Lykan a tam ta Naga se snaží si s ním poprat. Problém je, že Envy popnul ten Seer a vrátil se AoE bez toho Doomu, takže tahle ta Black Hole bude znamenat konečnou možná pro Team Secret. Oni se buybackou a rychle portí zpátky k té věži, takže najednou Cloud9 by si měli dávat pozor. Oni se pozor dávají, protože většina těch hrdinů se stáhla, jediný kdo tam zůstal byl teda Timber. Pozor, Envy dostal teďka napliváno od té Vardy, už i od toho Venoma, má ještě 20 vteřin do ultiny, ale podívej se, co dělá tomu Doomovi. Envy jenom potřeboval, aby mu tam přiběhli ty teammate na pomoc. Fata by mohl umřít, ale Kuro tam sám zůstane. Je tam Noctail. Noctail, proč nevzal ten gem, nejsem si úplně jistý, já si už to nechtěl riskovat. Portí pryč, neuportí ani, takže to bylo jedno, jestli to vzal nebo nevzal. Nakonec Kuro jediný, teďka by měl vypnout tu radianci možná pro jistotu. Ne, ne, on bude ninjovat ty creepy a zdržovat. To je sice hezké, ale myslím si, že Cloud9 už tohle bude ignorovat. Oni jsou v bázi, žádná backdoor protekce už je teď nezastaví. Jdou pro Rexy, chtějí si dojít pro tuhle tu hru. Envy má málo, mohl by umřít, je tam už Kuro, aby se o něj postaral, ale nic to nemění na výsledku. Fata umře ještě taky. Cloud9 mají mega creepy a hlavně mají na buybacky, takže si myslím, že ať tam teďka umře kdokoliv, tak už je to více méně nezajímá. Tohle je smutný den pro fanoušky týmu Secret. Ještě se tam snaží vyhantit ty killy, ale jak jsi řekl, Cloud9 mají na ty buybacky, Noctail je trošku... Jo, on portil, pardon. No, mega creepy a Naga. Nejhorší je, že kdyby Kuro teďka aspoň mohl koupit si ho motýla nebo celý rapír, něco. A ten rapír by mu stejně nepomohl, on ten motýl přidá tý naze víc, takže tak či tak, on nemá jakoby jiný item choice. Ale
Právě, že nejen, že nemůže ani koupit ten item, ale já si myslím, že by to ani nestačilo. Bylo to teď vidět v tom fightu a Cloud9 si jsou moc dobře jakoby vědomí té strategické výhody. Pozor, teďka Kuro tam v lese našel Bone 7 a uvidíme, jestli to bude stačit. Dívej se na to, on mu tu manu nesaje. Já to nechápu, každý normální hrdina by instantně ztratil veškerou manu a byl by tam prostě koukal by smutně jak párek. A mě tam přišel dvouhlavý tulpas a Kuroky mu vysvětlil, hele, ne, tady s touhle pilou si hrát nebudeš a rozdal tam taky nesmyslný damage, přece jenom Ogre Mage s tím Aghanimem, to už je taky pán, který trošičku zašimrá a zvlášť pokud jste lechtivý jako Kuroky, takže... Vytočil něco na automatech. Vypadá to na jackpot. Secreti se nevzdá, koukej na to, oni tam ještě šárkujou a... O, odchytli ještě Našli Envyho! Envyho. Envy, jo, on má ten buyback, on se nebuybackl, já jsem No ale oni mu nic nedělají, oni mu nic nedělají. A bude Black Hole, nebude, on ji okamžitě přerušil. Není potřeba, Secreti teďka ztratí většinu těch hrdinů před bází a to je samozřejmě a problém pro ně. Skutečně to vypadá na GG. Překvapivá prohra, to by mohlo být spousta tatranek pro ty odvážlivce, který si vsadili v tomhle duelu pro na tým Cloud9. Je to tak, protože některý sadilo lidi se budou jenom hodně 22, veselí. Jenom 22% z vás se sadilo na Cloud9, takže teď si vychutnejte tu sladkou výhru. To budou... Jeden z vás, dokonce 225. Tatranek si jeden z vás odnesl, jenom aby jsme to nějak teda sesumírovali, ty budeš pěkně tlustej. Aby jsme to sesumírovali. Tady v této hře, co já bych jako za sebe asi tak dodal, bylo vidět, že Secreti tam trošičku ztráceli jakoby pevnou půdu pod nohama a musím říct, že mi tam úplně neseděla ta pozice teda S4. Já jsem byl rád za to, že tam byl ten Veno, ale ten item progression byl na mě hrozně pomalej a neudělal tam ten prostor, který bychom tam od něj chtěli vidět. Ale je to prostě tak, že i tým jako je tým Secret je porazitelný, takže dobrá zpráva pro všechny ostatní. Já s tebou musím souhlasit, na mě to až působilo trošičku, že se jakoby nechal tým Secret outpicknout, protože oni měli sice strategii vymyšlenou, ale já si myslím, že oni opravdu trošičku teď hrajou profesorsky, oni mají pocit, že jakoby tomu musí dát myšlenku a pak to dobře zahrát a ono to prostě fungovat bude. V tomhle případě narazili na tu neprůchodnou zeď v podobě Likana, Pandy a Pily. To jsou prostě tři milíčka, který nechceš potkat takhle pohromadě. Kor ne, když se ti nedaří hned od začátku. A co si budeme povídat, Secreti tam na začátku udělali pár takových sporadických playů, kde přišli o ty klíčové hrdiny a to dalo tu drobnou výhodu týmu Cloud9 na začátku, kterou oni potřebovali, nebo která prostě byla pro ně příjemným boostem a potom už nenechali nic náhodě, oni potom už od té 12. minuty až dokonce šikanovali pomalu tým Secret, tu výhodu jenom prohlubovali, ne sice nějak extrémně rychle, ale prostě pomaličku střádali a střádali tu výhodu, hlavně to ani nebyl klasický snowball, kde by si mohli jakoby v jednu chvíli narazit a prohrát, já měl pocit, že oni to měli poměrně pevně v rukou a že se jakoby vyloženě nemohlo nic podělat okamžitě. Takže jo, souhlasím s tebou. Některé ty hrdinové si myslím, že tam byly trošičku navíc, nebo to nebylo úplně ideálně zahraný. Trošičku i smůla asi, protože na začátku jim umřeli ty hrdinové a nepodařil se jim ten early game. A vyeskaloval to k tomu, že teda je to premiérová prohra pro tým Secret. Já teďka zase možná trošku spoil, ale to znamená, že se nám vrátila zpátky ta tiebreaková situace, kdy tým Secret a Witchy Gaming budou sdílet tu první příčku. Oba týmy budou mít skóre ku jedný. Pod tým Secret bude mít 4-1 a Witchy budou mít 3-1, takže úplně nebudou mít stejný to skóre, ale za předpokladu, že vyhrajou všechno, tak by mohli skončit v tiebreakové situaci. V tu chvíli samozřejmě by měl navrch tým Secret, protože oni vyhráli. Ale je to samozřejmě perfektní zpráva pro fanoušky týmu Cloud9, protože tým Cloud9 bude teďka na sdílený druhý pozici právě s týmem Witchy Gaming a myslím si, že duel těchto dvou týmů rozhodne o tom, ne, ten už proběh, bohužel, ten už proběh, takže
Ty zbylý zápasy rozhodnou o tom, kdo z těchto dvou týmů se postaví na tu postupující příčku.